našem semináři. Proti minule jsme udělali změnu, že nás napadlo, že jak kolegyně Trepková bude dneska povídat o Karlových Varech, tak už během toho byste si mohli vyplňovat tady ten znalostní kvíz. A vždycky, když řekne něco, co v tom kvízu je, tak si to můžete rovnou zakroužkovat. A nebo kdo by chtěl udělat těžší variantu, tak si kvíz může schovat až po konci semináře, po konci výkladové části a zakroužkovat pak věci, co si bude pamatovat. To necháme na vás. Já bych dnes již přivítal kolegyni Trepkovou, která nám poví zajímavosti a technické problémy, které se odehrávají v Karlových Varech. Prosím. Tak, dobrý den, ještě jednou vás zdravím a dneska tady jsme si připravili Karlovy Vary. Shodou okolností jsme Karlovy Vary, myslím tím sebe i svého kolegu inženýra Hlouška, navštívili na závěr v září nebo v říjnu? V říjnu, 2. října. 2. října, kde jsme absolvovali čtyřdenní pobyt pro posílení imunity. Tento pobyt nám z 90% hradila škola. Tak Karlovy Vary jsou to nejnavštěvovanější české lázně. Zde vidíte pohled na krásné podzimní vybarvené Karlovy Vary. V Karlových Varech žije asi 48 000 obyvatel. Je to významné centrum v západních Čechách. Karlovými Vary protékají dvě řeky, a sice řeka Ohře a řeka Teplá. První zprávy o Karlových Varech v našich dějinách se objevují už v 14. století. V roce 1370 Karel IV. Udělil privilegium královského města. Tady vidíte dobové rytiny a určitě znáte i pověst o tom, jak byly objeveny Karlovy Vary, že vlastně lovecký pes spadnul do tůni, do vody, která byla horká, popálil se. No a shodou okolností lékaři i sám Karel IV. Potom vyzkoušeli tu teplou koupel a zjistili, že má uzdravující účinky. Úplně první název Karlových Varů vlastně byly Teplé lázně u Lokte, protože prameny, které tam tryskají, mají vyšší než běžnou teplotu. Karlovarská minerální voda je prověřená staletími. Její složení je neměnné a minerální voda tryská z hloubky 2,5 km ze zemského nitra. Je zde veřejnosti přístupno 14 pramenů, které mají léčivé účinky, používají se hlavně v pitném režimu, ale i ke koupelím a mají pozitivní vliv na trávicí trakt, pohybové ústrojí. A tady máme ukázky, například Karlův pramen, potom je to Zámecký pramen, Hadí pramen a znáte určitě ty klasické nádoby z porcelánu, kterými se upíjí a vlastně provádí se pitná kůra. Lékaři doporučují u toho chodit, protože jsou takové ty klasické tvary, aby aby to bylo intenzivnější. By to však jako nevypadlo z ruky. No, dneska jsem špatná. Tak. Ještě jsem se chtěl zeptat, proč jsou ty prameny teplý? No, protože jádro zemské je teplé. Takže je to od toho, ano, že to je taková hloubka a tam už je třeba těch 70 stupňů mezi těma kameny. Ano, ano. Takže v těch dolech, když tam ty horníci dolujou, tak je tam taky takovýhle horko. Ano. Vůbec vlastně nejvyšší teplotu má vřídlo, což je vlastně jeden ze symbolů Karlových Varů spolu s tím Kamzíkem. Tady ta teplota je okolo 70 stupňů Celsia a ten pramen tryská z té obrovské hloubky a on by vlastně tryskal až do výšky 15 metrů, ale kvůli tomu poškození té kopule vřídelní je tedy upraven ten tlak, aby tryskal do výšky necelých 10 metrů. Tento vřídlo se v dávných dobách používalo tak, že zde byly vytvořeny čtyři bazénky a tam se koupali v jednom bazénku například malomocní, v jednom bazénku se léčilo svrab, potom to byly kožní vředy a revmatické účinky. Takže v tom 18. 17. století se vlastně prováděly tyhle ty koupele. Takže tady vidíte záběr na
dřídelní kolonádu, která je moderně rekonstruovaná, a tady ten tryskající pramen, na volném prostranství. Tak tady, jak už jsem říkala, že do 18. století se léčilo zásadně koupelemi a ty koupele byly drastické. Já jsem se byla podívat v Karlovarském muzeu a tam byly doklady a obrázky rytiny, že ty koupele trvaly nepřetržitě několik dnů, ty lidi měli úplně rozežranou pokožku a v podstatě si oddechli, když taková léčebná kůra skončila. A postupně tedy se přišlo na to, hlavně je to zásluhou doktora Davida Bechera, že se takové drastické kůry už nepoužívají a soustředují se na pitnou kůru. Tady vidíte dobové záběry na lázeňskou kolonádu a na ten pramen v Řídlo. Karlovy Vary jsou překrásné město, jsou tam nádherné budovy. Já jsem tady použila dva obrázky. Tenhle dům, Hotel Petr, je vlastně jedna z nejstarších budov v Karlových Varech a byla postavena v roce 1604. Karlovy Vary bohužel prodělaly dva velké požáry a jednu povodeň. Takže ty domy, to centrum, které tam teďka je staré asi 100 až 150 let. No a tady vidíme nádhernou budovu městského divadla. Tohleto městské divadlo bylo postaveno na místě staré budovy. V době jeho stavby došlo k tragickému požáru Národního divadla a z toho důvodu také vídeňská firma, která stavěla toto divadlo, použila na schodiště, ochozy, galerie, materiály, které jsou ohnivzdorné. Zároveň to bylo první profesionální divadlo v České republice. Zajímavé také je, že na vnitřní výzdobě se podílel Gustav Klimt se svým bratrem. Tehdy to byli ještě mladí, celkem neznámí umělci. No a všichni známe Becherovku. Becherovka je tedy léčivý likér. Jehož zakladatel rodiny Becherů vlastně sestavil až z 20 bylin. On vlastně tak nějak experimentoval, až sestavil ten správný likér. Tohleto je Gustav Becher, to je syn zakladatele rodu Becher, který nechal postavit krásnou vilu ve stylu Art Deco v roce 1914. Jeho dva synové vedli tu firmu několik desítek let a vybudovali z ní firmu světoznámou, která dodávala své výrobky i na císařský dvůr. Vedení firmy se v roce 1941 ujala Heda Becherová, byla to jediná žena ve vedení firmy a také jediná žena, která znala složení té Becherovky, ale samozřejmě potom po znárodnění byla nucena odejít do exilu a vyzradit státu složení Becherovky. Becherovka se vyrábí dodnes a vyváží se do více než 40 zemí světa. Je to likér, který má blahodárný vliv na zažívání. Tady vidíte záběry z té vnitřní krásné vily. Vila je volně přístupná, je tam interaktivní galerie umění a ty interiéry jsou nádherně zrekonstruované. Oni jim to zabavili kvůli spolupráci s nacistama, nebo je to zabavili jenom jako že Němci v rámci nucených odsunů? To nevím. To nevím, ale já si myslím, že to znárodnili, jakoby, protože to byl velký podnik, ale oni přece byli, ano, byla nějaká... Aby se vydělalo. Ano. Další významnou firmou je firma Moser, která dodnes vlastně také funguje, vyrábí nádherné skleněné poháry. Toto je zakladatel firmy Moser, byl to Žid a tady vlastně musím říci, že ještě před válkou byla v Karlových Varech největší komunita Židů v České republice a většina z nich skončila bohužel nešťastně v koncentračních táborech a byly povražděny v rámci toho holokaustu. Takže to je zakladatel firmy Moser.
Tady, jak už jsem mluvila o té nádherné architektuře, že jsou to secesní domy, jsou tam významné stavby. Tady bych možná zmínila takzvaný jelení skok. On je to v podstatě kamzík. Je to kamzík, který tam umístil hrabě Levic v 19. století. V roce 1986 byla zničena socha toho kamzíka, takže byl původně zinkový, takže byl nahrazen bronzovým kamzíkem z dílny Jana Kutka, českého sochaře. Je to nádherná vyhlídka a ten kamzík vlastně a to vřídlo jsou dva symboly Karlových Varů. Zde je nádherný pravoslavný chrám Petra a Pavla. Ten chrám už byl postaven na konci 19. století. Na jeho stavbu přispěla z velké části ruská šlechta. Ono vůbec Karlovy Vary jsou velmi oblíbenými ruskými turisty, to je všeobecně známé. A ruští turisti tam jezdili, včetně cara Petra Velikého, už kdysi dávno. Ano. Tady mám obrázky, že vůbec nejslavnějším hostem Karlových Varů byl car Petr Veliký. Do lázní přijel dvakrát, vždycky až po letní sezóně, to znamená na podzim. On byl velmi populární mezi místními obyvateli, jednak vynikal s velkou fyzickou silou, takže třeba se traduje, že celý jeden den pomáhal zedníkům stavět dům u Páva. Byl i sportovec velký, takže vyjel na neosedlaném koni na vyhlídku po skále, která je dodnes vlastně takto vyzdobena a připomíná jeho činy. Říká se, že car Petr Veliký byl i manuálně zručný a v místním muzeu je karetní stolek a on vysoustružil na soustruhu tyto tři nohy. Takže opravdu byl to velmi zajímavý člověk. Jean de Caro byl švýcarský lékař. On se narodil v Ženevě. A co je na něm zajímavé, zjistila jsem, že provedl úspěšné očkování proti neštovicím nejen v Evropě, ale i v Orientu. Byl velký propagátorem téhleté akce, tím se vlastně proslavil. On přijel do Karlových Varů v roce 1826. Ty Karlovy Vary ho velice oslovili, vyřešili se tam jeho zdravotní problémy. On se tam trvale usadil, vlastně tam natáhl i bohatou klientelu ze zahraničí. A dodnes tam jsou po něm stopy, jako například hotel Jeana Caro, potom tady ten záběr, to jsou sady Jeana Caro. A byl to tedy velmi vážený lékař a obyvatel Karlových Varů. Další významní hosté v Karlových Varech, tak to byl Sigmund Freud, hudební skladatel Dvořák, Franz Kafka, Emma Destinová, kníže Metternich a další. A já jsem ještě dovolila přidat pana Bartošku, který je vlastně dlouholetým ředitelem filmového festivalu v Karlových Varech, který taky určitě znáte. Dalším významným návštěvníkem Karlových Varů, který tady vlastně strávil téměř 40 let, byl německý básník Goethe. Tady vidíte jeho bystu, která je umístěna na takzvané Goetheho cestě, Goethově vyhlídce, a zde vidíte jeden z hotelů, kde pobýval. On za svůj život vlastně navštívil 13krát Karlovy Vary a dokonce tam prožil milostné spanutí s mladičkou dívkou. No a hotely. Já jsem si dovolila na závěr připravit dva hotely. Za prvé Grand Hotel Pub. Grand Hotel Pub vlastně spolu s tím karlovarským městským divadlem tvoří nádhernou scenérii budov. Grand Hotel Pub se jmenuje podle cukráře Johana Pupa.
ten cukrář nebyl až tak něčím zajímavý, když to takhle řeknu, ačkoliv to nemyslím vůbec zle, ale on se výborně oženil. A právě to věno mu dovolilo to, že z původních dvou restaurací vytvořil takhle honosný hotel. Je to velice známý hotel a dodnes si uchovává standard vysokých kvalitních služeb. No a již zmiňovaný filmový festival, tak tady vidíme záběr na hotel Terma, který byl postaven v 70. letech minulého století. Je to komplex budov, včetně bazénu, který je vytesán ve skále. Je to postaveno manželi Machoninovými ve stylu brutalismu. Tito manželé postavili i kotvu v Praze. Bazén je v současné době nepoužitelný, budova se rekonstruuje, majitelem je ministerstvo financí a probíhá rekonstrukce jednotlivých pokojů. Tady vidíte, že tam je nádherný lázeňský komplex, záběry a tady filmový festival Karlovy Vary. Tak, to je všechno, doufám, že se vám to líbilo a zdravím vás.